osvobozování Prahy se ještě vyjádřil i pan Koller, ten článek tentokrát je krátký, tak si ho přečteme. A co teď pohádkáři Hřibe, Koláři, Novotný? 7. května jsem se vyjel dozásobit před svátky a přitom si poslechl komentář v Českém rozhlase na téma osvobození Prahy. Podobnými jsou současná česká média zavalena a slouží především k ohlupování mladé generace. Mají ustále hloupější mládeže vyvolávat pohrdání a nenávist vůči Rusku a ochotu dobrovolně se podřizovat německému koloniálnímu panství, případně neméně dobrovolně se nechat zabít v preventivní válce proti Rusku. Kromě vydatné samochvály České republiky, v závorce Českého rozhlasu, protože v závorce pan Koller píše Český rozhlas placený z našich peněz, stejně jako ČT, který se začíná podobat České televizi, jsem si poslechl donekonečna omílanou novou historii osvobození Prahy. Rudá armáda prý dorazila až 6 hodin po odchodu Němců, takže pouze obsadila již osvobozenou Prahu. Dokonce byla citována nějaká paní, údajně pamětnice, která do Českého rozhlasu napsala, že první do Prahy dorazil motocykl se dvěma rudoarmějci. Údajně se jí ptali, kde frici? A ona napsala do Českého rozhlasu, že tito frici, tedy Němci, byli již pryč 6 hodin. Mohla uvést, zda to měřila se stopkami v centru či na kraji města. Pokud se rudoarmějci ptali alespoň přibližně dospělé ženy, nikoli děcka, mělo by být údajné svědkyně kolem 90 let. Nicméně je důležité, že uvedla přesně to, co vytváří jako novou českou historii euromarxistická propaganda v zájmu nadnárodních zájmových skupin, reprezentovaných Sorošem, Albrightovou, Merklovou a u nás Žáčkem, Hřibem, Kolářem a především Veleduchem Novotným z Hřeporyjí. Ten na druhý pokus, první neúspěšný, byl střední ekonomická, prolezl s vydatným tatíkovým sponzoringem církevní střední školu ve 26 letech. I ten nápis oslavující SS Vlasovce na pomníku v Řeporyjích napsal Žáček, bývalý ředitel Ústru, poradce Porošenka na Ukrajině, aktuálně TOP 09, který to samozřejmě zapírá. Patrně nechtěl připustit, aby se jeho pomocný dělník Novotný příliš duševně namáhal. Pánové inženýr Topolánek, vysokoškolský pedagog Fiala a předlistopadový doktor přírodních věd Vondra a další mají opravdu důstojného partnera. Podtitulek T-34 proti hecrům na Klárově. Pro všechny výše uvedené v uvozovkách historiky a pohádkáře, jim posluhující nádeníky a především jejich posluchače a čtenáře si dovoluji připomenout nespochybnitelnou historickou skutečnost. 9. května ráno přijížděly k Hradčanům 3 sovětské tanky T-34 s taktickými čísly 23, 24 a 25. Jako průvodce a tlumočník s nimi jel uprchlý vězeň František Souček, který si 2 roky užíval německých kriminálů. Na Hradčanech je varoval kapitán Kaše, jenž se zúčastnil povstání s tím, že na Klárově jsou Němci. Nicméně tanky pokračovaly v jízdě do centra města, přičemž po cestě měli zajistit Mánesův most. Podle dosažitelných informací jeli v pořadí 24, 23, 25. Tanku číslo 24 velel gardový poručík Ivan Grigorievič Gončarenko. Tento tank vjel do Léčky, kterou připravila na Klárově 4 německá samohybná děla. / stíhače tanků JPZ 38 v závorce T. Hetzer.
Tato vozidla s vysokou bojovou hodnotou využívala podvozek předválečného československého tanku LT VZ-38 a byla v době okupace masově vyráběna v podnicích ČKD Praha a Škoda Plzeň. První ranou Hecru byl zabit poručík Gončarenko a raněn František Souček. Osádka tanku pokračovala v boji, přičemž při dalším zásahu byl zraněn řidič staršina Ilja Šklovský, který přišel o oko, a dále lehce přední střelec a radista Alexandr Filipov. Střelec seržant Pavel Batyrov a nabíječ Nikolaj Kovryšin zničili v souboji jeden Hecr. Další zlikvidovala palba tanků 23 velitel poručík Burakov a 25 velitel poručík Kotov. V boji byli dále zabiti vezení samopalníci, pravděpodobně průzkumníci, Mjagov, Davidov a Vostrikov. Zbývající dva stíhače tanků Hecer ujeli, pravděpodobně směrem na Smíchov. Tanky číslo 23 a 25 pokračovaly v cestě do centra Prahy, kde číslo 23 dorazil jako první na Staroměstské náměstí. A my od našich politiků a mediálních pracovníků, posluhujících cizákům při štvavé protiruské propagandě, dostáváme dlouhodobě politická školení na téma, jak Rudá armáda neosvobozovala Prahu, její vojáci v Praze nebojovali, pouze se opíjeli, případně kradli. Podle nové historie Hřibů, Kolářů a Novotných osvobodili Prahu hrdinové z SS ROA generála Vlasova, abychom mohli nevděčně a sprostě a lživě urážet a ponižovat osvoboditele na cizáckou objednávku. A ejhle, 9. ráno, kdy byli údajně Němci dávno pryč a Praha osvobozená, bojuje téměř v centru jednotka německých obrněných vozidel s tanky Rudé armády. A co teď, pohádkáři Hřibe, Koláři, Novotný, pracovníci protinárodní České televize, Českého rozhlasu a dalších médií? A co vy, historici, kteří nestoudné lhaní podporujete? Opět se potvrzuje, že jedním ze dvou hlavních pilířů německé EU a pracovním nástrojem jejich místních lokajů je lež, což dokazují ubohé komedie kolem Kubery, agenta s Ricínem i ničení památníků osvoboditelů. Děkujeme panu Kollerovi za další informace z doby dávno minulé, ale jak je vidět, tak stále živé. Mám sen o louce rozkvetlé, bosou nohou stál na půdě předků svých. Sluncem obzor rudě zalitý paprsek hřál v mých šlépějích. Ta zem tolikrát pleněná, kde střelný prach už vítr sval. S pokorou vnímám tento dar, mou rodnou zem, můj rodný kraj. Ze sna se zvolna probouzím a nitro mé v úzkostech mám. Konšele v hádkách nacházím, šašek a král
jen v kostky hrá. Ženu od muže nepoznáš a třetí druh své místo má. Já vrátit se zas do snu chtěl, Bůh s tebou, krajino česká. Země česká.